Vítáme vás z nového videa, teď půjdeme parkour. No počkej, dáme si survival, hej. Ať nepodvádím. Jo. Ok, máme survival. Ui. Kámo, tak to bylo těsné. Ne, prosím ne. Jenže muzikant. Nikdo už neviděl. Ležíme hore. Lezeme po želeži. Minutku mi dajte, trošku to tu opravím, jinak toto je zničené. Takže čekajte. Vyšla jsem úplně od začátku, takže aby to bylo spravodlivé, taky som išla, len to tam vymenila. Musím si dávat porádného majzla na sebe. Kámo, taký kuselík pred zemu. Ty vole. Dobré. Takýho majzla si musím dávat. No, hlavně tam. Tam už není voda, takže tam potom ďalej trošku. Hopa. To můžeme vyhodit do vody, tam. Kámo. Fakt těžký. Nemám ráda parkour. Parkour je no. Já moc nemám. Láska je život. Nevím. Nejlepší jsou psi, podle mě. Zdoláme vodopády. Prosím ťa, choď do rí. Dobre, som preč, už nemôžem spadnúť. Ja už nechcem spadnúť, pretože ma čaká smrť. Buď smrť, alebo niečo iné. Tam môžete vidieť, že už není voda, takže si musím dávať majzla na sebe. Musím si dávať majzla, nie ako Helix, že proste Dal povedal, že proste Helixi, bez tebe by som to nezvládl. A Helix, otož tam bude taký člup a že proste člup. To sa rozsvieti, super. Dávaj si super majzla, teda dávaj si majzla, protože keď spadneš. A potom tam bola napísané, že rýb Helix. Chudák. Jakože
rebríka. Au. To bolí. To jsem se asi nemal prepadnutí. Tam mám, to nejdu Počkej, to jsou rebríky. Nebojím se. Je to bezbolestné, no doufám. Skoč do lávy. No, jako, nechci se mi moc skákat do té lávy. Kámo. Jsem zase od začátku. Ne. Já nechci jít od začátku, vole. Parkour me sere. Vole. Nikdo. Tak to ten parkour vyzerá z hora. To jsem všetko preskakala, hej. Jo. Hej. Dobré. Jdeme. Iron. Nemám krompač, bohužel. Uhlie. Černo. Nějaké černo. Ukaž. To jsou nějaké chodby. Ne, já už asi vím. Počkej. Mě z toho bolí hlava. Jsem tu, dobré. Trapdoor. Cesta dolů. Prostě je to, nebo já nevím. Je to správně? Jak ne, tak nevím. Hele, čudlík. Je tam voda, dobré. Mapa, ohodnoť mapu. Zevina. Opět nádhera. Opět. Daj mi to. Vrátím to zpět. Aby mě nehejtovali. No. A teď jako zpátky. Já se s vámi loučím. Doufám, že vás videjko bavilo. A čus.